Dneska to bolo vydraté víťazstvo, po prvom polčase ste prehrávali. Čím to bolo, tou takému neefektivitou vpredu? Jo, určite, že by to bolo v 15. 20. minúte 3-4-0 bolo po zápase, ale my sme si vlastne neaktivitou vlastne sme dostali soupeř, že tady byl vlastne po první obránky dal center, hlavička gól, ale my sme si řekli, že věříme, že to otočíme a taky se podařilo. No, my jsme věděli, že to bude těžký zápas, že tady se hraje těžko, terén těžký, podmáčený, takže zase vítězné vítězství, ale také vítězství se počítá.